Rodinná firma Liva Předslavice měla i v roce 2016 už tradičně své zastoupení na prestižním brněnském veletrhu zemědělské techniky Tech Agro. My jsme jeho česká firma, která dneska nějakým způsobem působí i v západních Čechách, nebo řekněme v karlovarských kraji. To znamená, setkáváme se tady s našimi zákazníkama a samozřejmě rádi tady uvítáme a pozdravíme naše známé a obchodní partnery právě z našeho regionu. Zástupci společnosti Liva mohli v expozicích kvalitních značek, jako jsou Krone, Valtra, Lemken, Kubota či Merlo, ukázat svým zákazníkům to nejlepší ze současné produkce. Nabídka strojů a služeb firmy Liva stojí na výborné znalosti potřeb zemědělců a farmářů. Jde o to nabídnout z široké škály možností to pravé a být důvěryhodným partnerem. Pro nás jako firmu Liva Předslavice je určitě velmi významný mít stánek u značky Valtra, protože je to jedna z nejvýznamnějších značek našeho zastoupení. Zakladatel firmy Liva Předslavice Václav Jungwirth pomáhal před lety k prvním krůčkům na českém trhu značce Krone. Ve spojení s významným životním jubilem a skvělé obchodní spolupráci to byl pro zástupce firmy Krone důležitý moment k blahopřání. Myslím, že pro firmu Krone je v České republice určitou legendou. Firma Liva Předslavice staví na poctivých základech každodenní práce a lásce k zemědělství. Být dobrým partnerem svým zákazníkům, to je dlouhodobá snaha. Prezentace na výstavě, jakou je brněnské Tech Agro, je vzájemně oceněnou odměnou.